Vlno nevole vzbudilo u obyvatel Hustopečí ve středu 10. července uzavření ulice Nádražní z důvodu rekonstrukce krajské silnice. O uzavírce informovalo veřejnost jako první město Hustopeče o pouhých 6 dnů dříve, tedy ve chvíli, kdy vedení města opakovaně urgovalo u investora dodání všech potřebných dokumentů. Věděli jsme, že v tomto roce Jihomoravský kraj uvolnil nějakých 20 milionů na tuhletu investici. Nevěděli jsme bohužel přesně, kdy by ta rekonstrukce měla proběhnout. V momentě, kdy to zveřejnilo město, tak de facto ono to zveřejnilo v době, kdy tuším 4.7., minulý čtvrtek, v tu dobu teprve byly schváleny všechny uzávěry a veškeré věci kolem tady tohle. Byla jsem samozřejmě zaskočena tím, že investor neinformoval ty majitele nemovitostí, firmy, obyvatele, kteří tady na té ulici bydlí, o té skutečnosti, co nastane, co mohou očekávat. Ty se nakonec podařilo od investora získat a vyplývá z nich, že rekonstrukce a s ní spojená uzavírka komunikace potrvá do 30. září. Je tady plná uzávěra s tím, že rezidenti, firmy, vlastně jejich zásobování a veškerý ten personál, to znamená lidi, co se mají dostat, prostě tak je to na jako bráno jako dopravní obsluha. Jo? Tudíž bránit jim to nebudem, i když je to stavba, musí počítat s určitýma omezeníma, ale jinak to bude fungovat. Objízdná trasa je vedena na Starovičky a Šakvice. Částečně omezen bude provoz sběrného dvora, který bude po celou dobu rekonstrukce otevřen pouze o sobotách. Naopak autobusové nádraží bude fungovat bez omezení. Autobusová zastávka směrem do centra je zrušena teďka. Autobusová zastávka směrem z centra funguje neustále, buď o kousíček posunem, anebo zůstane tam, kde je, ale bude fungovat nepřetržitě. Autobusový nádraží bude mít plnou obslužnost po celou dobu stavby. Přes všechny komplikace se vedení města i obyvatelé shodnou na tom, že stav komunikace si opravy již nutně žádá. O stavu krajské komunikace na ulici Nádražní jsme upozorňovali už leta zpátky, protože každý řidič, který tady projížděl, věděl, že to spíš připomínalo mnohdy takový tankodrom se spoustou děr a prostě nebezpečných míst. Stejně tak jako v této ulici máme na několika místech, třeba zrovna i v tomhletom místě, problém s odtokem dešťových vod. To znamená, to jsou problémy, které tady dlouhodobě byly a na které jsme správu a údržbu silnic Jihomoravského kraje upozorňovali. Opravuje se rozbitý kryt, stávající poškozený kryt vozovky, včetně obrubníků a sanace částky území, která bude bráno od centra města směrem na Hustopeče, zhruba v délce 500 metrů ta sanace po levé straně. Jinak samotná oprava je zhruba kilometr dlouhá, je to asi 40 metrů za značku Hustopeče.